Dobrý večer, dobrý večer, středa 9 hodin, takže jako vždycky Petr Holec živě. Vidíte, dneska jsem si musel vzít velkou kohýbu na toho Janka Kroupu, protože to je neuvěřitelný. Dvě tajný zasedání sněmovny a nic. Nic zase, ten člověk, ten už nás začíná stát tolik peněz, protože vidíte, sněmovna ani se nemohla zabývat stavebním zákonem, který má zrychlit a zjednodušit výstavbu a, a samozřejmě všichni tady řeší drahé bydlení, které souvisí s tím. Ale poslanci už dvakrát po sobě museli do sněmovny na tajní zasedání, kam si pozvali šéfy tajných služeb a policejního prezidenta, nejvyššího státního zástupce a ani je nenechali promluvit. Takže e, zažili jsme, to je to je premiéra velká, skutečně Janek Kroupa zraje, jak e, vidíte tady ty vína do, dobrý, který vám doporučuju. Nebo bohužel, ne, on zraje do něčeho mnohem horšího, ale k tomu, k tomu e, se dostanu později. Čekají tady na něj dva dva lenochodové. S čím se omlouvám těm lenochodům, ale ono je to samozřejmě širší problém, než jenom nějaký lenochod dneska. To je, já myslím, že kauza Kroupa překryla, překryla kauzu Vrbětice a udělala z nich kameňák při, při, a, a, to ještě jako fandím kameňákům, všem od, od trošky. Tak. Mám tady pro vás nachystanou zajímavou pravdu o COVIDu s krátkým videem a tu si taky nechám ještě trošku na později, takže neutíkejte. A na začátek tady mám téma, který už jsem na minule a který je možná mnohem důležitější než, než celé Janek Kroupa, nebo určitě je důležitější než celý Janek Kroupa a jeho, jeho investigativní omily a legrace. A sice to, že Piráti, jak už minulý týden oznámil jejich šéf Ivan Bartoš, jak se vrátil z radu s, s tou mlhou pověstnou, s kterou se vrací od prezidenta Miloše Zemana skoro všichni politici, tak řekl, že, že, že Piráti vážně uvažují o tom, že teda rozpustí tu sněmovnu, na což samozřejmě nemají hlasy, a že by se předčasné volby zcela vážně konaly... První víkend v červenci, nejlíp teda, možná později, ale, ale první víkend v červenci, což je ten prodloužený víkend s těma červencovýma svátkama. A já jsem si myslel, že tohle to může napadnout skutečně jenom piráty, protože piráti jsou jiní, to jsou jiní lidé, to je něco jako UFO. Já myslím, že na nemůžeme vztahovat normální kritéry, jako vztahujeme na sebe, to je prostě nějak, nějaký výsadek nových a lepších lidí, Nevím, kde se tady vzali, ale, ale doufám, že tady, nebo při jejich popularita, nebude trvat moc dlouho. No ale teď jsem pochopil, že tenhle ten špatný vtip e, nemyslí vážně, jenom piráti. E, pustíme si video, Lukáši. A... Tak já si myslím, že je totiž ta správná, tady se shodnu s kolegy, že prostě čím dříve tato vláda skončí, která už nemá podporu ani občanů, ani sněmovny, tím pádem ani neduvěřují tím opatřením, které jsou aplikována, tak prostě čím dřív skončí, tím pro celou Českou republiku líp. A my si myslíme, že ta nejrychlejší a čistá cesta je rozpuštění sněmovny. Prostě když už sněmovna není schopná sestavit vládu, která by měla jí podporu, a to víme dneska už stoprocentně, tak prostě je nejčistší cesta prostě ty politiky v tu chvíli dát lidem šanci je vyměnit. A tohle jen z to rozpuštění sněmovny je prostě předání moci lidem, rozhodněte ve volbách a termín se samozřejmě stíhá. Stíhá v květnu, možná bude hotový volební zákon, který Nějakým způsobem rozhodil ústavní soud, nějaký čas zabere rozpouštění sněmovny, spolupráce prezidenta, nevíme jaká bude. Volby musí vyhlásit 50 dnů před hlasováním, ale nesmí se konat tři měsíce před řádným termínem. Mně z toho vychází začátek července. Mm -hmm. Je to dobré volby o prázdnina? Je to stihnutelné a je to lepší, než čekat další 3-4 měsíce do října. I když voličům svým voličům řeknete, možná máte zaplacenou dovolenou, naplánovanou budou volby. Je to rozumné konat pořádat já volby já jsem přesvědčen o tom, že volby jsou tak důležitá, za, tak důležitá událost, že to prostě dává smysl, aby, aby lidé se jich účastnili. Já věřím tomu, že jsou dostatečně odpovědní a také dostatečně naštvaní na to, co zde děje, že k těm volbám by přišlo. Jenom krátká... Děkuji, jenom krátká... Chápete, ty, ty lidi se úplně zbláznili už. Takže samozřejmě... Všichni se teď těší na, na dovolenou konečně po covidu, že někam vyrazí, zmizí, ať už po Česku nebo, nebo na tradičních Evropy. Cestovky hlásí enormní zájem o, o zájezdy letní. Prostě lidi chtějí zmizet někam z měst, kde byli zavření. Byli jsme zavření půl roku teď, ale, ale v podstatě přes rok už zažíváme covid a jsme buď zavření úplně nebo přivřený. A tyhle ty blázni skutečně chtějí, chtějí konat volby sněmovní začátkem července. Jenom, jenom jenom, tak na okraj, on říkal, že, že vláda nemá důvěru veřejnosti, což podle průzkumu mají velmi nízkou. Ale jak, jak teď před pár dny se tady všichni, všechna média prezentovala ten, ten výzkum Euro, Eurobarometru, kde podle, podle kterého podpora vlády padla na 19 ale už nějak zapomněli dodat, nebo, nebo, nebo většina z nich, že on měřil i jinou podporu nebo důvěru, a to je parlamentu. A důvěra naše, našeho parlamentu padla na 15%, čili, čili ještě méně, než, než má důvěru vláda. Takže já nevím, jakou důvěru, důvěru vláda odevzdává sněmovně a potažmo lidem, když naše poslanecká sněmovna vysloví téhle vládě nedůvěru. To ale jenom, to jenom na okraj a mimochodem, aby jsme, aby jsme tady dopověděli to co, to, co nestihl dopovědět skválně Jan Farský. Ale to je neuvěřitelné, ty předčasné volby v červenci. A samozřejmě jediný důvěc, důvod, zapomeňte na všechny možný vznešený slova o, o zájmech země a, a lidí a podobně, jsou důvody dva a já si myslím, jeden, jeden je horší než druhý. Oba jsou samozřejmě totálně sobecký a cynický. Jeden jsou volební preference. Nejen, nejen koalice Pirátů a Stan, ale trojkoalice spolu se podívala na poslední. Průzkumy veřejných volebních preferencí od veřejnosti. No a všimli si samozřejmě několika trendů. Jeden trend pro Piráty a Stán je, že jejich nárůst, jejich preferencí se zastavil a možná začne pomalu klesat. Klesá a už v delší dobu je velmi bídná podpora trojkolice spolu 16-17% a ODSK padá po 10%, dokonce po 9%, a ten trend už je. Několika měsíční taky, takže můžeme si říct, že spíš to půjde ještě dolů. No a samozřejmě předpovídá se, že teď, jak vidíme, doufejme, vstupujeme do finále covidu. Otevírají se služby, školy a e, předpovídá se silný a, a velmi, velmi rychlý ekonomický růst, který samozřejmě nás nechá zapomenout na covid, což si myslím po roce zasloužíme. No a benefit ekonomického růstu vždycky, vždycky, prostě slízne vláda, stejně jako slízne, když tak všechny možný průšvihy. A když se daří hůř, tak samozřejmě se daří hůř vládám a daří se líp pozici a naopak. Takže jedním z těch důvodů, uh, jediných dvou, je, je, jsou tyhle ty preference a nejde o žádné zájmy země, ale jenom o zájmy těch dvou koalic. A druhý, a ten je ještě horší, a to je to, že já si myslím, že Piráti minimálně a STAN zcela vážně chtějí diskriminovat nemalou část voličů, u kterých počítají, že skutečně vyjedou na dovolenou, ať už do tradičního Chorvatska, kam mizí až, až milion Čechů, anebo zmizí na chaty a chalupy po Česku, anebo na dovolenou po Česku, to je jedno. Ale Piráti samozřejmě vědí, že, že mají hlavně úplně ty nejmladší voliče a ti do Chorvatska většinou úplně nejezdí s rodinama, protože žádné rodiny ještě nemají. A stejně tak to nejsou tradiční chalupáři a chataři. Takže já tady zatím vidím normální, cynickou diskriminaci voličů. Oni prostě chtějí, aby, aby nemalá část voličů nevlila a aby, aby oni z toho měli výhodu. Což jsme tady skutečně další premiéra, to jsme tady ještě taky neměli. Už jsme zažili několik předčasných voleb, víte to, zažili jsme předčasné volby na jaře, zažili jsme předčasné volby na podzim. Zažili jsme dokonce na poslední chvíli zrušený podzimní předčasné volby v roce 2009. Já si je pamatuju moc dobře. Ale tohle, co, co, tady zcela vážně plánují Piráti a Stan a s nima, vidíte tam traktoristu Jurečku, což je šéf Lidovců a zástupce té trojkolice spolu, co plánují na tenhle červenec a letos oni v úzovkách v zájmu země, to nemá období, Takže to je si myslím i tahle věc je mnohem důležitější než nějaký bláznivý Janek Kroupa, protože Všichni, a je to ironie, zvlášť opozice říká, jsou to, jsou to nejdůležitější volby v naší historii. Což já si pamatuju spoustu voleb jako novinář a samozřejmě to jsou každý sněmovní volby, vždycky jsou nejdůležitější ty, které se zrovna konají. Ale tohle, takovýhle cynismus a skutečně bezkrupulózní plánovanou diskriminaci voličů jsme tady ještě nezažili. Takže vzpomeňte si na to, co tady Piráti zcela vážně plánují, až až zase budete poslouchat uh, nejen, nejen uh, Jana Farského, ale hlavně šéfa Pirátů, Bartoše a nebo další Piráty. Tak, donejty. To Tomáš 50 korun posílá. Děkuju vám. Uh, prosím o váš názor. Včera načete u Vitovské na spovědi Hamáček, dneska Kroupa. Kdo z těch dvou vám připravil věrohodnější? <laughs> já, já, jsem se tady párkrát jsem si dělal, rozdal jsem radost uh, ironickou Janu Hamáčkovi. On to není žádný John Kennedy, pravda. Ale když ho posadíte vedle, vedle Janka Kroupy, což je člověk posedlý sám sebou, svojí nejvyšší pravdou, svojí neumylností, a který má dlouhou stopu těch tzv. investigativních omylů, dokonce pomohl několika nevinným lidem do vazby. Je to tři týdny nebo měsíc, co, co pražský soud smetl ze stolu další jeho kauzu z před roku, takový to jeho reality show, jak, jak odposlouchával nějakého toho lobbystu a obchodníka s dezinfekcí a radního Prahy 8, tak celou tuhle kauzu soud smetl ze stolu. A vzpomeňte si na jeho kauzu o hospodaření Agrofertu v Českém rozhlase. To skončilo tím, že velká rozhlasová televizní rada tu reportáž označila za, za, za profesně chybnou. Šéf Českého rozhlasu, kvůli tomu přišel část prémí, kvůli, kvůli Kroupovi, a tomuhle člověku má někdo věřit, já si říkám, to, to už, já věřím víc Borátovi než, než Kroupovi, takže jestli se ptáte, jest, jestli víc jemu nebo Hamáčkovi, no tak samozřejmě Hamáčkovi a to je politik a já, já z principu politikům nevěřím, ale Kroupovi, Kroupovi už nevěřím vůbec nic. Safix 011, dalších 50 korun, sakra, tady se roztrh pilen pytel s 50 korunama. Zdravím Petře, jak je možné, že novináři z opozicí de facto řídí tuto zemi přes vylhané kauzy bez jasných důkazů a totální sebereflexe. Bohužel je to možný. Já myslím, že Česko se bohužel poslední dobou utrhlo ze řetězu tím, jak samozřejmě opozice chce konečně za každou cenu porazit babiše. Samozřejmě, že většina novinářů souzní s opozicí, jsou to Někteří jako Martin Fendrich už vlastně to píší jako za ty své komentáře za opozici, jako musíme porazit Babiše a takhle je to dobrý a podobně. Někteří se to aspoň snaží trošku skrývat, ale je to tak, bohužel uh, už to trvá přes rok. Trvá to od, od těch krajských voleb, uh, je to čím dál tím horší a bude to jenom horší. A uh, po volbách, ať už skončí jakkoliv, tak ať už opozice současná bude, bude vláda, tak všichni těhleti novináři, kteří se stali jich prodlouženou PR rukou, tak budou mít velký problém a vůbec, jestli se jim to podaří vrátit se profesně zpátky do toho, že, že by se měli na tyhle ty politiky svý dneska zpřízněnce dívat nějakým kritickým pohledem, což je naše role a dívat se za to, co, co, co politici říkají, ale, ale hlavně na to, co dělají, tak si myslím, že, že, že budou mít velký problém a mnohým z nich se to možná ani už nikdy nepodaří, prostě zůstanou, zůstanou jejich hlásnou troubou. A jak říkáte, jak je to možné, bohužel se to stalo. Je, je, to, je to poprvý. Já jsem zažil samozřejmě spoustu v období, kdy, kdy my novináři jsme někomu dávali jako větší hlas, kdy si ho měl samozřejmě logicky po popáru komunismu Václav Havel, po něm byl modlou Václav Klaus, fandili jsme Mirkovi Topolánkovi, ale myslím si, že to všechno bylo ještě v nějakých mantinelech, jak které ohraničují ještě nějakou tu uh, rozumnou míru, ale poprvé se to z řetězu utrhlo při kandidatuře Karla Schwarzenberka na prezidenta a od té doby je to jenom horší a horší. Takže bohužel, jak říkám, bude to ještě jenom horší směrem k volbám. Pavlína Švarcová 50 korun taky kroupapsal o Jourové a to je teď kde? Třeba tam míří i Hamáček. Je to možný, ale jo. Jo, myslíte, jasně, myslíte ve vazbě, ne, ne v, ne v Evropské komisi. Já bych mu to nepřál, protože vazba, vazba vám může zničit život, jak profesní, tak soukromý, tak ekonomický. Je to, je to, strašný zásah do života. A uvědomte si, že ve vazbě sedí de jure nevinní lidé, to nejsou žádní odsouzenci. To jsou lidi, kteří jsou jenom podezřelí z něčeho. A být podezřelý kvůli, kvůli Kroupovi, to je na špagát. Sticker Lukáš Původle 20 švédských korun je tady hned. Zdravím vás do Švédska. Mám radost, mám radost že hned takhle mám, mám globální dosah. A jsem rád, že se díváte jako, jako každý týden. Michala Žďárská, 100 korun, děkuju vám. Aleksandr Žák, bez koruny 5 kilo, děkuju samozřejmě. Bez koruny 70 korun. Peťulína Markvartová, zdravím vás, myslím, že vás znám z Twitteru. Dobrý večer, sadím se s váma o nějaké dobré krabicové víno, že Trojpaskvil získá ve volbách minimálně procent než, méně procent než samotná ODS v roce 2017. ODS v roce 2017 získala, tuším, 11 něco a pokud by, pokud by Trojkoalice spolu, jak říkáte, Trojpaskvil získala 11%, tak tak jsem zhradý, co, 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 jaký divadlo zažijeme od šéfky Topky, od, od šéfa Lidovců a od velkého šéfa ODS Petra Fialy, protože to by skutečně byl majsterštik. Jiřinka, ale 50 korun posíláte děkuju, souhlasím s vámi, já samozřejmě taky za 50 korun, co, mi, co taky mi zbývá. Jaroslav zapletal 150 korun. S těma volbama v červnu máte pravdu, čekají, až odjedeme na chaty a chalupy. Znovu musím zopakovat, pro mě je to příšerné zjištění, tohle si nikdo nikdy ještě nedovolil. A samozřejmě ne, nejde jenom o nějaký uh, nekomfort volický, že prostě vám vám naruší dovolenou. Vemte si ještě teď po covidu nebo ještě v nějaký postcovidový době spousta lidí kolikrát už museli uh, jakoby zrušit a odřeknout dovolenou, kterou už mají zaplacenou. Teď doufají, že se snad konečně někam dostanou a vědou. A tady prostě přijdou blázniví piráti a lídři trojkolejce spolu a oni a, a vážně chtějí volby v červenci a řeknou, no tak tu dovolenou prostě zruší znovu. E, říkám, já, já, si furt si myslet, u pirátů to chápu, to jsou UFO, to jsou, to jsou, jiní lidé, ale to je nějaký výsadek od někud, ale e, ten zbytek, Jan Farský, sakra, e, oblíbený starosta, a, a čili měl by to být člověk nohama na zemi. Starostové skutečně co řídí, na rozdíl od poslanců, řídí svoje obce a e, případně menší města. Takže takže něco vědí o, o, o životě, ale tohle to já to nechápu. Když tady, když tady st, e, píšete o krabicovém vínu, já musím současně poděkovat e, Oldovi, Oldovi e, Novotnýmu, který mi tady... Znovu mě obeslal šampaňským, je to, je to od něj neuvěřitelný dárek. Zdravím vás, děkuju vám, jsem samozřejmě rád, že se díváte. Olda Novotný, Vulgo, Onion Picnic, pokud se, pokud se nepletu váš přes donaty a dotazy. Já se samozřejmě k vašim vínům dostanu, nebojte, to, by, to bych, bych se nedovolil, protože ten dárek je skutečně velkorysý, ale... Čili krabicový víno tady dneska nebude. Současně tady mám super víno taky od jednoho z diváků, který chci doporučit a který je úžasný. Takže e, klidně se v tomhle případě můžeme vsadit o, o jedno krabicové víno, e, když tady mám tolik dobrých vín. 129 korun vašek medek. Kroupa se vyřídil heslem, přece si nenechám, zkazy dobrý příběh takovými hlouposty, jako jsou fakta a důkazy. Ano, děkuji vám za, za donate, máte naprostou pravdu. Říkám, jenom co mě zaráží je, jak dlouho to tomu člověku prochází a kde všude. On jde vlastně z redakce do redakce, e, e, všude za sebou nechává jeden horší výbuch než za druhým, ale za, furt mu to prochází. Já jenom jsem psal na Twitter dneska Hamáček žaluje seznam, e, nebo chce žalovat seznam o 10 milionů. Já jsem si říkal, sakra, ať tam přihodí aspoň jednu nulu, ať to seznam pocítí konečně za svého kroupu a... Víte, že ČSSD hrozí vypadnutí ze sněmovny. To znamená vypadnutí příjmů a, a nová ekonomická a finanční situace pro Jana Hamáčka, tak by tým, hodím tam ještě jednu nulu pro jistotu. a je sranda, ne? Tak Kroupa se tím taky baví, evidentně na celý seznam, no tak, tak ať se baví i Hamáček. Já bych tam přidal jednu nebo dvě nuly ještě. 100 korun... Olda Gremlica, děkuji vám. Janek Kroupa vypadal u Vitovské jako že vlastně nic nemá, ale musím Vitovskou ocenit, protože do něj celkem jela. Uh, on teď, já jsem si přečetl, že oni někde ty, uh, ty důkazy svoje údajné skovali uh, prý a budou nám je upouštět jako vždycky. No, jestli to bude vypadat jako to upouštění důkazů u Janka Kroupy, jak on vždycky slibuje. Potom on je takový nafukovač falešných navoněných bublin. On vždycky s velkou uh, pompou, a jako stylem reality show rozjede nějakou monster kauzu. No a pak, pak z toho nic moc není. Tak já jsem fakt zvědavý. Jiří k 50 korun děků. Kroupa, jak sám řekl, se opírá jen o přízliv aktérů schůzky, že budou ochotní svědčit u soudu, co když si to rozmyslí, není to amatérismus. <laughs> já si je to ještě něco horšího než amatérismus. Je to spasitelství, je to skutečně uh, totální arogance, uh... A pocit neomilnosti je snad to nejnebezpečnější, co kohokoliv z nás může potkat. Ale u něj je ještě o to nebezpečnější, že on samozřejmě má, má moc jako, jako novinář lidem zničit život nebo vážně jim ho poníčit a zasáhnout do něj tím, když udělá tohleto, tak, tak to není sranda. To, ale on nezná, on nezná bratra. On se nikdy těm lidem, které pomohl dostat do vazby, nevinný, tak si jim nikdy neomluvil, nikdy ani tehdy neuznal chybu. Takže myslím si, že u Hamáčka, což je politik a u nich nějak tak berem, že musí podobný příkoří snášet, tak tomu je úplně jedno. Tak, vy jste tady, vy jste tady zmínili trojpaskvil, nebo jak tomu říkáte, trojkoalici spolu. Já jsem se musel, tenhle týden fakt, fakt mě pobavil šéf Senátu Miloš Vystrčil, když už i on uh, si všiml, že šéf ODS Fiala a jeho jeho partajní šéf je nějaký uh, neautentický, jak on řekl. Uh, víte, člověk buď se narodí autentický, nebo ne, to se autenticita se uh, neučí. A... Ale já myslím, že Petr Fiala začíná být autentický, jenom ne, myslím, tím způsobem, jakým by si nejen Miloš Vystrčil přál. Lukáš, já tě poprosím o parádní video, krátký. Těším se, že se někdy u něj nahane, svezu na jeho traktoru nebo kombaj. Pro Olomoucký kraj je Marian skvělou Volvo. Tohle je paráda. Tak už i šéf ODS, tož byla vždycky městská, převážně pražská strana, s Prahou prostě byla a nebyla, tak už i, už i šéf ODS se chystá k Jurečkovi nahanou do traktoru. Já jsem tady minule pouštěl pár úžasných, nebo dvě úžasná videa s Jurečkou v traktoru. On je trošku traktorový fetišista, se nám z něj stal. Už tam, už tam jsou i videa s holkama v traktoru, jak si pouštějí No, já jsem chtěl říct techno, ale to není techno, ono se mu říká Eurotrash. Je to ta, ten nejhorší e, evropský technopop. E, takže dobrý vkus má traktorista Jurečka mimochodem. E, tak on, on, on se rád stylize, že hraje nahane, já nevím, co to je trombo nebo, nebo trubka. E, nebo nechci říkat trubka, jež na, na trubku nikdo nesmí sahat, to hraje můj nejoblíbenější dězmen má, nebo hrál Miles Davis a Ježíš Mare Ryby Jurečka začal hrát na trubku, tak, tak nevím, co já budu muset udělat. Mám tu, mám tu připomínku další donaty, které jsem neodbavil tady v tom systému. 200 korun. Veronika Havlištová, posíláte, děkuju vám. Děkuji za vaše komentáře. Středa se nám opět povedla. Já, já, jsem v tom nevině. E, vidíte, že ty masakry působí za mě jiní, buď jsou to politici, anebo, e, já si chtěl říct novináři, ale kroupa, kroupa myslím, to, to není správné slovo. Kroupa je prostě a kroupa. Takže dneska, dneska, to tady za mě vlastně celý téměř odřídí a od, od, odmluví Janek Kroupa, protože to je prostě fantastický, co nám zase přichystal. 100 korun, Luděk rozehnal, děkuji vám. Když radní stařík pronesl pár svých egoistických blábolů, Bruselská pětka křičela, že ohrozil bezpečnost a důvěryhodnost ČR. Ta stejná pětka teď podrazil, podrazila nohy úplně všem. Prosím o lajky pro Petra. Ano, já vám děkuju, že, že, lajkujete a sdílíte můj stream, protože to samozřejmě pomáhá sledovanosti. A máte naprostou pravdu, trefil jste to. Oni udělali z Vrbětic, což byla, řekněme, až, až doteď celkem hrdá, hrdá záležitost pro Česko tím, že jsme konečně narovnali ten nepoměr v tom, kolik mají rusové u nás v úvozovkách diplomatů, nebo řekněme poloagentů, možná i agentů, a kolik máme diplomatů skutečných my v Rusku. A i opozici nezbývalo nic jiného, než, na to, než za to nakonec vládu pochválit. A vidíte, teď přijde Kroupa a celý to znesvětí, jak jsem řekl, je z toho, toho Kameňák nebo Borát, já, já nevím, co horší, celá, celá vlastně ta jako pozitivní vyznění té kauze, že, kauzy, že se Česko dokázalo vlastně opozice i vláda možná sjednotit aspoň jednou a říci že, že potřebujeme nějakou ráznou reakci a vláda ji skutečně dokázala, nebála se, tak teď to všechno je pryč díky, díky Kroupovi a tomu, co vedou nech po sobě ve sněmovně vlastně předvádí opoblok. A ještě, ještě k tomu Fialovi, já jsem se zděsil, když Petr Fiala, šéf strany ODS, která se ze všech těch pěti stran opobloku prezentuje jako nejkonzervativnější. A, takže konzervativní znamená, že se nenecháte zblbnout hned tak něčím, nějakým kroupou. A Fiala snad byl první, kdo okamžitě řek, vyzýval Hamáčka, ať rezignuje, ať skončí na základě jednoho článku člověka, který má za sebou stopu, Uh, investigativních omylů. Já, já, jsem se zrozil úplně, já, vidíte, že, že, si z Čivavy dělám často legraci, protože prostě si ji zaslouží, jemu to nejde ta politika, mě ho už dokonce i líto, uh, když ho vidím, jak se v tom plácá, ale tohle to, co udělal, tak uh, si říkám, kdyby to udělal, kdyby to udělal šéf Pirátů, Jakub Michálek, kdyby řekl Hamáček okamžitě do vazby, nebo nebo přijedeme s vězeňským autobusem naším a zavřeme ho tam bez, bez soudního procesu a, a čehokoliv, protože my zavíráme lidi prostě jenom na základě tzv. mediální reputace. To si pamatuju, to řekl Michálek Český televizi. A teď, teď v podstatě vyzývá ke konci vicepremiéra země na jenom základě mediální reputace a ne reputace vlastně. Reputace znamená, že už za sebou tahnete možná několik podobných článků vys největší oblíbenec novinářů Miroslav Kalousek. Hamáček za sebou tako, takovou reputační stopu netahne, tohle to je víceméně první, první podobná věc. A šéf, ODS, která tady chce dodržovat nějaký, nějaký, nějaká pravidla, nejen ústavnosti, ale, ale dělby moci a všechno, tak, tak dělá tohle pro mě skončil tím letím. On no nemohl počkat aspoň půl dne na to tajný, na to tajný jednání mimořádné sněmovny, kde teda nakonec poslanci dokázali, proč, proč našemu parlamentu věří tristních 15 lidí. Protože kdo by, mu, mohl taky věřit? Oni si tam pozvou šéfy tajných služeb, nejvyššího státního zástupce a pak se tam zhádají, jak malí děti ani nenechají promluvit. Takže teď už víme, teď už víme proč je těch 15 za parlamentem. Jiří R. Er, 100 korun dalších. Čest a krev největšímu verbálnímu vrahovi Péťovi Holcovi. Pozdravujte prosím vás, mého kamaráda Spajka a doporučte mu ode mne film Místno se ve vrahu. Poláci to prostě umí. Jste fenomenální muž. A sakra, verbální vrah, to se mi, to se mi líbí. Zdravím vás a ještě jednou děkuji za, za kilo. Petr Gros. 100 dánských korun, pokud se nepletu, takže rozšiřuju svůj rádius akční o Dánsko. Já si, já, já si, to budu muset začít kreslit na mapě, kde všude už mám zásah. Moc krát vám děkuji a zdravím vás do Dánska. Když tak napište, kde jste se tam vzal a, a co tam děláte třeba, jak se tam máte. Zdraví, může někdo s inteligencí okurky věřit, že je hamáček takový tupec, aby věřil, že může Rusy vydírat kauzou, která v Rusku nikoho absolutně nezajímá? Ten kroupa, to je teda žrádlo. Nemám k tomu co dodat, jen bych sem posadil kropu, aby si to přečet a věděl by, jak je na tom. Ano, máte pravdu. Představa, že Hamáček při vší úctě k němu vyrazí do Kremlu, tam se setká nevím s kým a řekne tak. Mám tady na vás vrbětice a navalte milion sputníků, jinak máte fakt průser, jaký jste ještě neviděli. To je, já mám rád, já mám rád špionážní eh, eh, romány, Graham Greena, John Alcare, čte se to skvěle samozřejmě, tajní služby vždycky, vždycky slibují nějaké napětí a hlavně tajnost, která nás přitahuje, ale tohleto tam není nic tajného, to je, to je skutečně tak, tak pitomý, že tomu může asi věřit jenom kroupa. Takže ještě jednou vás ale zdravím do Dánska. Jiřinka Lé, dalších 100 korů, děkuji, vám. Máte video Kalice spolu, kde je pekařová celá v růžovém. Pust, ne, nemám, ne, nemám, nechci ho vidět. Děk, děkuji vám, že teď vím, že něco takového existuje, nechci to vidět. Prosím vás, neposílejte mi to sem. Já bych asi musel ukončit dnešní stream předčasně a odejít domů. E, Pekarovou Adamovou nechci vidět v růžovém. Ale děkuji vám, děkuji vám, je to, je to zajímavá informace. 100 korun Stanislav Kohou, díky. Mistře, jak vy to děláte, že máte každou středu tolik krásných témat k diskuzí? Už jsem to říkal. Co já bych si počal bez našich politiků a, a lidí jako kroupa? Prostě. Já, já mám asi, asi jsou to ty středy, nevím, ale vždycky se urodí. Já ani, ani, ne, ani, ani nepřidám ruku k dílu. 500 korun. radek menší, děkuji vám moc krát. Tak to, že Trojpaskvil dostane ve volbách 11% je zcela možné ale nevím, zda si ti géniové uvědomují, že téměř jistě skončí na pásce až tvrtí. To zase bude čivava vykřikovat, až já budu premiérem. Ano, je to možný, že, že, že trojpaskvil, jak jste to hezky nazvali, tu trojkoalici spolu, získá 11%. Ona, ona skutečně může skončit čtvrtá, protože skončí za ano, za, za, pirátama se starostama a s největší pravděpodobností za SPD, to je Okamury, který to poslední dobou dělá velmi chytře a e, roste a přibývají mu procenta. Já si myslím, že on může udělat klidně 15%, zatímco tihle tři to skutečně ani dohromady, nebo právě proto, že dohromady nedají. Tedy jsem přesvědčený, že ODS, kdyby šla do sama se schopným předsedou, tak SPD samozřejmě musí porazit, ale bohužel tady s tím materiálem to asi fakt nepůjde. 100 korun Olda Novotný, já vás zdravím a děkuju, dobrý večer, myslím, že tenhle týden měli velké chvilky jak Mirka Němcová a tak tradičně i Markéta, ale pravda, Janek ten se utrhnul ukradený, diář už nikoho nezajímal, antirusko to zabere vždycky. Zdravím vás, já tady musím uh, bindat a všem ukázat dárek od vás. Jsou to, jsou to dvě šampaňské ročníkové od vinastý Morel. Je to samozřejmě velmi, velmi velkorysý dárek. Hodí se, hodí se jako málo co do téhle doby, protože myslím, že až dojedu dneska domů, tak kdybych si to stihnul vychladit, tak tak ještě ochutnám, protože to je asi nejlepší, nejlepší lék na, na současnou situaci v Česku šampaňský nebo bublinky obecně, ale na tyhle se vážně těším. A ještě jednou vám moc krát děkuju a jsem rád, a jsem rád samozřejmě, že se díváte pravidelně. 50 korun Filip Kolár posílá, děkuju. Jaký názor máte na SPD a pana Okamuru? Neměl by se pár měsíců před volbami více, více zajímat, co poté? Názor na uh, Tomia Okamura a SPD je takový, že to on prošel určitým detoxem. Uh, všimli jste si asi, že už nepožaduje náš odchod z Evropské unie, ale už chce jenom referendum, což je, což je sakra něco jiného. Tím si samozřejmě otevřel nějaký koaliční potenciál, protože nikdo jiný uh, moc, uh, moc náš odchod z Evropské unie nechce. A ne proto snad, že by všichni politici milovali Evropskou unii, to je skutečně těžký, ale protože Jednoduše z ekonomických zájmů a, a principů. Prostě pro nás, jako malou exportní zemi je, je členství v Evropské unii ekonomicky výhodný. Jenom se podívejte na naši ekonomickou závislost na Německu a Německo v Evropské unii diktuje. Můžeme se bavit o tom, jestli je to dobře nebo špatně, ale prostě je to tak. Je to největší a ekonomicky i politicky nejsilnější země a my jsme jí sousedé a nejen náš autopůrmysl je už se navázaný na Německo. Takže pochopil jsem, že Tomi Okamura, stejně jako Le Penová ve Francii, která už taky nepožaduje odchod Francie z Evropské unie, dokonce ani z eurozóny, stejně jako Mato Salvini v Itálii, všichni, všichni obrousili ty, ty, hrany ostré a začali vlastně se tvářit státotvorně, což jim, což jim pochopitelně nejen zvyšuje popularitu, ale současně otvírá nebo, nebo zvětšuje koaliční potenciál, k tomu Okamura to dělá velmi chytře, všimli jste si, nikomu to nemohlo ujít, že oblepil celou zemi billboardama, kde, kde vlastně říká, já nebojuju s lidmi, ale s pandemí nebo s covidem a podobně. Samozřejmě, když jste v, opo když jste v opozici, tak nemáte žádnou zodpovědnost a můžete vo oblepit celý Česko úplně billboardama, kde řeknete, že covid je vymyšlená kravina, že neexistuje, že ty lidi v nemocnicích umírají na něco jiného, že je to sranda že, že všechny, všechny restrikce a lockdown jsou k ničemu. Samozřejmě, to mi Okamura pochopil, že je tady nemalý procento lidí, kteří podobně smýšlí, kteří si buď myslí, že je COVID nesmysl, a nebo minimálně, že, že to prostě lze vyřešit bez restrikcí a bez lockdownů, které samozřejmě škodí ekonomice. Byť škodí, byť škodí menšině Čechů, tak prostě některým profesím Škodí velmi výrazně. Něk některé lidi asi připravili už o, o živnost, o živobytí, mají velké problémy existenční. Já to chápu, je mi jich líto, ale není to většina. A Tomiho Kamura nám ještě samozřejmě dluží odpověď, jak by to udělal bez, bez všech restrikcí a lockdownů. A když jste v opozici, tak to můžete říkat a evidentně prostě tím podchytil a chytil za srdce i za hlavu další lidi a vidíte, že roste. Takže já můžu jenom říct, že, že, to v současné chvíli dělá mnohem chytřejší než nějaká opozice spolu a vidíte to na, na těch preferencích. 200 korun old Děkuju vám, začínám počítat středy do voleb, půjde o život, to teda, to teda půjde, ten těch zbylých pět měsíců skutečně bude masakr. Já doufám, že si aspoň na oprázdninách na chvíli oddychneme. Pokud teda, pokud teda nepůjdeme volit začátkem července, jak, jak nám slibují piráti, ale já pevně věřím, že ne, že, že se ve sněmovně najde dost uh, soudných lidí, nebo politiků, kteří pochopí a samozřejmě oni to udělají z vlastních, z vlastních i, i zájmů, protože proč si neprodloužit o pět měsíců, no proč si zkracovat o pět měsíců uh, pohodlný a velkorysé, placený život samozřejmě, ale že, as, že i náhodou přihlédnou k tomu, že, že, je to celý nesmysl pochopitelně předčasní volby, takže se, takže se sněmovna e, nerozpustí. 100 korun. Roman Walter, děkuju vám. Palec hore za vaše komenty. Nemyslíte, že tato kauza byla vypuštěna taky, aby byla odsunuta do volba radních ČT? Já si že všechno už, je, vše, všechno už je možný. Dokonce si myslím, že dojde na to, že teď blok nebo Opo, opozice bude tlačit na to, aby vznikla další sněmovní vyšetřovací komise, což je samozřejmě nej, nejspolehlivější způsob jak jakýkoliv vyšetření čehokoliv okamžitě zabít, protože vyšetřovací sněmovní komise se nezřizují kvůli tomu, aby něco vyšetřili, ale kvůli tomu, aby danou kauzu udržovali při, při životě co nejdelší dobu a vlastně dál ničili toho, toho, toho člověka nebo politika, který je objektem té a který je poškozený, takže ten jediný smysl je poškozovat ho ještě dál. A když už nemůže nic dokázat, tak prostě furt budeme ve zprávách a v televizi a, a novinářům říkat. No a ještě ještě běží vyšetřovací komise a budeme mít, budeme mít zasedání příští týden a tam se dozvíme to a to a zveme vás na tiskovku a tam vám řekneme to a to. Je to, je to, uh, obehraný starý princip, ale z části bohužel funguje a je to jediný, je to jediný důvod všech sněmovních vyšetřovacích komisí. Lukáš mi tady píše další donaty Dukáši, nevím, kde ty donaty jsou. Já si myslím, že jsem odbavil všechny. 50 korun tady ještě ne. Miloš Roušel, děkuju vám. Kdy myslíte, že se omluví Pekarová a spol firmě Reza? Nikdy, nikdy. Ta, se, ta, ta paní nezná, co to je omluva. Nikdy se neomluví, nemluví se nikdy. Petr Gazdík, nikdo se neomluví. Prostě, prostě udělali vyníkem Dezu a, a neomluví se. Proč by se omlouvali? Pošk poškodili samozřejmě tím babiše, což byl, což byl jejich, jejich zájem. A teď už se nikdo omlouvat za nic nebude, takhle to chodí. Tak já jsem si připálil na dnešní událost, tradiční. Vidíte pro Janka Kroupu hned dvě bysty od našeho věrného diváka, pana, pana Červeného. E za nejhloupější loňochoda. Tady mu ho podepisuju, protože skutečně, Janku, to je majsterský. Já ti, já ti děkuju, že, že jsi tady v podstatě napsal scénář celého dnešního mého streamu. Já jsem nemusel vůbec nic dělat, protože to, to jsme tady ještě skutečně neměli. Dvě mimořádná tajná jednání sněmovny, výsledek nula poslanci v podstatě neudělali zase nic pořádného. Z kauzy Vrbětice je kameňák a, a, v podstatě laciná předvolební fraška. Takže, takže paráda to je. To je skutečně výsledek hodný velkého investigativního novináře. Ale já doufám, že tohle už ani není na chocholouška v případě Kroupy. To je na... Možná taky na to, na to vězení nebo na tu vazbu, Protože on poslal, on poslal do vazby, nebo pomohl poslat do vazby několik nevinných lidí. Lukáš mi tady pomáhá, kde jsou ztracený donaty. A díky. Tak si říkám, že by si vlastně mohl vyzkoušet vlastní medicínu. Proč ne, to vždycky pomůže. Nic nám nepomůže tak, když si ochutnáme vlastní medicínu, kterou dopřáváme tak rádi jiným. A že by za tohle třeba mohl jít si posedět pár dnů do vazby případně. Ale... Nebo aspoň, že by poslanci udělali nějaký lex kroupa. Máme lex babiš, tak udělat lex kroupa. Nemuselo by se to, netýkalo by se to nikoho jiného, žádných jiných novinářů, týkalo by se to jenom Janka Kroupy, měli bychom lex kroupa. A Janek Kroupa a jeho reportáže a mediální výstupy by prostě museli procházet nějakým speciálním procesem a, a, když, a, a hodnotili, by je, hodnotili by je odborníci profesní, a když by se znali, že je to, že je to další omyl a nesmysl, tak by prostě nikdy, nikdy nespatřili světlo světa, protože uh, tohle, to skutečně... Já se jenom děsím toho, co přijde příště, ale vidíte že, uh, vidíte, že ten člověk se prostě nezastaví, on jede dál. Dobrý, člo... Dobrý člověk, 150 korun, posílá, děkuji vám. Je zajímavé, že se politici chtějí zbláznit na základě informací ze seznamu. Kroupa, to je případ sám od sebe. Pety se občanů je nezajímají, to snad si objednali i ti piráti. Já nevím, jestli piráti se všimněte si, trošku drží, trošku drží stranou v, tomhle, v téhle věci. Drtí to skutečně a těží to z koalice spolu a hlavně, hlavně Pekarová, Adamová, šéfka Topky a, a Jurečka já jsem dneska Jurečka řekl Vohamáčkovi, že je vlastní zráce bez, bez, jediného důkazu z něj udělal vlastní zráce několikrát a řekl, že se mu nemá za co omlouvat, že, že si zatím stojí a že by mu to řekl znovu. Paráda, takže, takže, tak já můžu, víte co, tak já tady můžu říct svoju Jurečkovi, že je dementní traktorista. Nemám proto žádný důkaz, ale tak co? Takhle to chodí prostě, tak někomu řeknete vlastní zráce a, a co? Takže proto říkám, Koalice, trojkoalice spolu, myslím, že po téhle kauze, všichni by si to měli pamatovat, jak se ty tři lídři zachovali. A to neříkám, kdyby se nedej Bůh ukázalo, že náhodou některé věci kolem Hamáčka byly jinak, než nám než tvrdí, tak, tak měli počkat na to, až se něco prokáže. To je takový jako princip v demokracích. Ale oni to necítí, je to jedno. Vašek Medek, to už jsem říkal. Jakub Drápal, 100 korun, ale to už jsem, vás už jsem odbavil taky. A Roman, Roman Civis, abych na vás nezapomněl. Roman Civis, 111 korun, děkuju vám. Na vás, vy jste mi tady někam zmizel. Co si myslíte o pirátském plánu na zvýšení daní z komerčních nemovitostí, jednoprocentní daň z domu a bytů, a nepodmíněného základního příjmu, myslíte, že je i tak podpoří koalice spolu i Stan. Já už jsem tady o tom mluvil před týdnem, nebo, nebo minulý týden, před minulý týden, protože piráti z nich taky unikají samý, skutečně samý zajímavý myšlenky a nápady, opravdu revoluční. Nepodmíněný základní příjem, víte, že se to různě ve světě probíhaly různé experimenty, testovalo se to. Nikde, nikde v té v v podobě skutečně plný to, to není, nefunguje. Já jenom můžu říct, že, že. Ale zavedli si to u nás určitá skupina lidí, kteří žijí z našich daní automaticky a nikdy nepůjdou pracovat, tak, tak ti si vlastně zajistili nepodmíněný základní příjem. Tak, tak ty bereme jako skupinu, která to testuje a vidíme, k, če, k čemu to u nich vede, že prostě rezignovali na jakýkoliv povinnosti a na jak vůbec na to, že by. Že by je mohlo napadnout náhodou, že zdravý člověk, myslím, zdravý e, duševně a fyzicky, by přeci jenom měl aspoň něco dělat, aby nežil jenom jenom z práce druhých. Takže to k tomuhle příjmu. A jinak e, daň z komerčních nemovitostí, jasně, takže máme tady drahé nemovitosti, ještě máme, ještě jich máme nedostatek a tak, e, tak je zdražíme ještě tím, ještě, ještě další daní. To je piráti takhle ale přemýšlejí, pro ně je to typický. Oni jsou lidi, kteří, když uděla, když vymyslí, vymyslí nějakou, nějaký nesmysl, který se ukáže jako nesmysl, což vidíme v Praze hlavně, že už, jich, že už jich vymysleli, tak ne, že by přiznali, že je to nesmysl a řekli, dobře, tak jsme to zkusili, nefunguje to, to se, to se stane nám všem v životě, v práci a stává se to i politikům. Dobře, ale oni jsou ti, kteří ještě vlastně ten nesmysl zhorší a překrýjí ho dalším ještě horším nesmyslem, protože je prostě za žádnou cenu. Nikdy nepřiznají žádný omyl. Takže to je odpověď na, na, vaši, na vaši otázku. Jiřík 100 korun. Ano, tady vás mám. Zdravím vás a děkuji. Nerozumím úplně, oč se snaží Piráty se stan ohledně předčasných voleb. Nevidím zde žádnou možnost, jak by mohlo něco takového v současnosti reálně projít. Myslíte, že tomu sami věří? Já si myslím, že tomu sami úplně nevěří, že vědí, že těch 120 nebo 120. Musí to projít, musí to, musí to projít ve sněmovně, je potřeba 121 nebo 120 hlasů. Jenom ano má 78 poslanců, takže, takže ano stačí další tři poslanci, aby zvedli ruku proti rozpuštění sněmovny a sněmovna se samozřejmě předčasně nikdy nerozpuští. Navíc tady máme prezidenta Miloše Zemana, který se rozhodl, že, že si znovu vyloží kreativně ústavu a pokud by se náhodou rozpustili sami poslanci, takže on to, to rozpuštění sněmovny předčasné nepotvrdí, ne, ne tak aby se, aby se nestihly předčasné volby. Takže myslím, že je, že je tato otázka zodpovězená, ale piráti prostě to budou tlačit dál. Ale já jim, já jim děkuju, že vlastně oni to tlačí, protože z nich, protože z nich vypadl ten příšerný a skutečně diskriminační nesmysl s těmi volbami v červenci a to se ukázali, jak přemýšlí a co skutečně chtějí. Takže já jim vlastně svým způsobem děkuju za to, že se tolik upnuli na ty předčasné volby a rozpuštění sněmovny. Petr Gross, 100 korun posíláte, myslím, že už dalších. Děkuji. A dánských korun. Takže znovu do Dánska. Ano, a píšete příběh, tak, tak děkuji, že, že, že nám píšete, jak jste se ocitl v Dánsku. Příběh je dlouhý, ale už jsme tu s rodinou v Dánsku 7 let. Jsem muzikant a v Čechách se tím fakt živit nejde. Ale sleduju situaci včera, den co den a poslední dobou nevycházím z údivu. My tady taky ne, to se nebojte. Zdravím vás znovu do Dánska, jsem rád, že jste nám takhle napsal a samozřejmě přeju vám, ať se vám tam jako muzikantovi daří, protože chápu, že nevím vlastně, jak je to pro vás muzikanta v Dánsku teď, protože samozřejmě muzikanti v Česku a nejen v Česku jsou ti, které covid postihl velmi špatně, nejsou koncerty a další živá vystoupení jsou v podstatě nemožná, takže živobytí téměř nula, takže i těch je mi samozřejmě líto, protože nás, novináře, to v podstatě nepostihlo. Víte, že média fungují, když je válka, ale vás, muzikanty, to postihlo velmi těžce, takže, takže doufám, že v Dánsku je to pro vás aspoň o něco lepší. A jinak zdravím vás, zdravím vás i s rodinou samozřejmě do Dánska. A nebojte, s údivu říkám, nevycházíme tady ani my v Česku a bohužel dovoleb už to bude jenom horší. Korgat, 129 korun posíláte, děkuju vám. Nezlobte se, ale přeci jen kroupa působí důvěrhodněji než hamáček. Celá ta kauza smrdí od začátku. Zhodneme se na tom, že pak jsou oba. Já vám to už řeknu tohle. Hamáček se, jak říkají v SPD, zbytečně zabrousil do těch dvou verzí jeho cesty, té nakonec zrušené do Ruska. Ta původní verze, že by tam vyrazil schánět vakcínu Sputnik, s kterou bychom se případně mohli očkovat, kdyby schválila ať už Evropská nebo naše Česká léková agentura, tak, tak nějakou věrohodnost měla. Já jsem to chápal tak, že, je sjezd ČSSD. On se snaží, ČSSD zbývá pět měsíců na záchranu. Jestli vypadne ze sněmovny, je to začátek jejího konce. Takže chápu, že se snaží udělat všechno pro to, aby své straně pomohl. A myslím, že si dobře spočítal, že, že ten zbytek voličů ČSSD jsou asi lidi, kterým by, kteří nejsou ani žádní žádný rusofobové, nejsou, asi nemají ani ideologický odpor k, k ruské vakcíně a asi třeba by se jí nebáli nechat očkovat, pokud by prošla tou potřebnou certifikací. Takže by viděli, že ano, i předseda ČSSD dokáže něco udělat. Takže to uvěřitelné bylo. Pak, když začal říkat, že to že ta cesta zrušená do Kremlu byla jenom jakási kamufláž, tak to skutečně začínalo chytat už ty boratovský kontury uh, a ještě navíc vypustí dvě verze, takže zabrousil se do toho zbytečně sám, ano, máte pravdu, ale teď třetí verze, kterou, kterou dodal Kroupa, tak ta trumfuje úplně všechno. Pakaj jsou oba, ano, Hamáček je částečně pako tím, že politice už je dost dlouho na to, aby věděl, že v takovéhle věci a v takovéhle situaci nemá vypouštět dvě verze, že jakmile vypustíte dvě verze, tak jste zabili věrohodnost a, a, a všem jste hodili příčinu ke spekulacím, to máte pravdu, takže shodneme se na tom, Hamáček je částečný pako, jako zkušený politik to neměl dělat, ale Kroupa je, je plnohodnotný pako. A, ale zdravím vás a jsem rád, že se díváte. Stokurum posílá i Tom Tech, děkuju vám Lex Kroupa, to jste mě povolil, jste nejlepší. Já děkuju vám, ale radši bych byl, kdybych tady žádný Lex Kroupa e, nemusel řešit, protože, e, protože mě to samozřejmě děsí. Stejně, stejně jako asi mnohý z vás. Lukáš Povrle, 20 švédských korun, sticker dalších. Zdravím vás znovu do Švédska a moc krát vám děkuju. Uh, viděl jsem tady Xavera. Ano, tady Stokholmu, Xavera, Xavere, zdraví vás. Uh, like, like, jen připomíná a za všechny uh, lajky. Ano, lajkování funguje a já vám za něj děkuju a jestli můžete, tak samozřejmě streamy lajkujte. Vladimír Albrecht 100 korun posíláte. Jak je možné, že Kubík stojí tak pevně za kroupou? E, asi co mu... Takhle, Kubík je podobný materiál jako kroupa, takže to, v tom ohledu mě to nepřekvapuje. E, mě by docela zajímalo, co na to, to majitelé seznamu a vedení firmy jako takové ne, redakce. U Kubíka mě to nepřekvapuje, protože Kubík je úplně stejný. Oni jsou to šoférský duo se Sabinou Slonkovou a nemají si absolutně co vyčítat. Vzpomeňte si na jejich slavnou, slavnou kauzu a odhalení a cestu a vloupání se v podstatě do, do švýcarského bytu syna premiéra Babiše. Kde, kde ho natočili evidentně člověka v duševní nepohodě. Tuším, že to nakonec stejně bylo odložený. Podobně typický konec všech těchhle, nebo většiny těchhle kaus, takže u Kubíka mě to nepřekvapuje, skutečně musím říct. Jirka Maso, 50 korun. Nemáte dojem, děkuju vám, nemáte dojem, že nám hrad obsadilo nějaké trolí komando v čele s požehnaným Jiřím Ovčáčkem, co předvádí na Twitteru, nemá obdoby. Já... Já nevím, já ho občas sleduju na Twitteru, ale teď prostě Twitter byl zahalený tolika věcma, že, jsem, že mi na ovčáčka nezbyl nějak čas. Ale Jiří, Jiří, Ovčáček samozřejmě zraje taky na Twitteru, a ne na Twitteru, ale na hradě. Ale občas mu musím přiznat, že, že umí trefit, jak se říká, hřebíček na hlavičku a odhalit při nejmenším, to oblíbené pokrytectví mnohých novinářů a, a, i, a i politiků. Takže za tomu, za tomu patří dík, ale ano, jinak jinak trolit umí o tom žádná. Ale bohužel teď, teď nevím, jak trollí v posledních dnech, protože mám pocit, že tady někdo trollí mnohem víc než Jiří Ovčáček. Zdeněk pokorný, 50 korun, děkuju. Jak by mohl proboha hamáček ututlat vrbětice, když o tom bys se svým ředitelem Koudelkou, neoblíbencem Zemana, věděla? Ať nám to Kroupa vysvětlí. V té v Kroupově verzi prostě je tolik děr, že emmental je v podstatě sejra bez děr ve srovnání s tím. Takže já bych si to taky od Kroupy rád poslechl. Jsem zvědavej na, na ty důkazy, údajný slibovaný, až nám je budou upouštět. Těším se na to, jsem na to zvědavý. Protože mimochodem víte, že nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, který pravda nebyl účastný té schůzky od začátku, ale on řekl, že vůbec za jeho, za jeho účasti se tam o ničem takovým nejednalo. A vlastně š, růst, náš ruský velvyslanec, nebo náš velvyslanec v Rusku, pan Pivoňka, řekl, že stojí za Hamáčkem, že to je taky nesmysl. Šéfové tajných služeb dali různým médiím vyjádření, že, že v podstatě taky popřeli Kroupovu verzi a jediný, kdo se k tomu nevyjádřil a dneska to potvrdil na tom druhý, na té druhé tajný sněmovně, je šéf policie Švejdar, který řekl, že to neudělá proto, že má na krku nějaké trestní oznámení v současnosti. Takže všichni tihle, tihle, tihle lidé vyvrátili Kroupovu verzi, tak já jsem skutečně zvědavý na to, co nám teď Kroupa bude upouštět, Doufám, že nebudou ty nějaké ty odposlechy namlouvat sami s Kubíkem, protože to by byla skutečně nová kvalita. Tak, blíží se mnohem příjemnější chvíle. Já vám tady chci doporučit víno rakouský eh, Zweigelt, u nás Rébe. je to rezerva, rok to zrálo v sudu, je to, je to, je to dárek od, od, diváka taky, věrného mainstreamu, Slávka Bíského a je to vynaství Vinewood a zkuste si, prostě zkuste si ho sehnat, oni dělají sam, samá dobrá vína, on mi poslal krabici celou a já jsem to, já jsem to si vědomitě upil a ta vína jsou skvělá. Mimochodem tohle víno vysoce hodnotí i moje oblíbená novinářka píšící o víně pro Financial Times a autorka mnoha skvělých vinných atlasů Jensen Robinsonová. takže a na ní já dám prostě uh, Weinwurm uh, Zweigelt rezerva uh, výborný, výborný víno. A mimochodem mám tady, mám tady zajímavou věc ještě k vínu, kterou jsem teď četl, a už nevím ne, jestli v Ekonomistu nebo, nebo jinde a Londýnská vysoká škola, známá London School of Economics, udělala takovou studii zajímavou, která se týká vína a, týká, a, a hodí se i vám jako konzumentů vína případně v restauraci. Ono se dlouho traduje, že e, největší zlodějina je vždycky na druhým nejlevnějším vínu, e, na vinném lístku, tam, že je nejvyšší marže, protože samozřejmě restauratéři předpokládají, že většina z nás nejmenší mužů, ale asi i žen, se bojí v restauraci nebo jim trapný objednat úplně to nejlevnější víno, aby nevypadali jako držgrešle a šetřílkové. Takže se hojně objednává druhé nejlevnější víno. A restauratéři to samozřejmě, jak by jim to mohlo uniknout, takže se traduje, že největší zlodějina vždycky jako nejmenší hodnota za, nejví, na, za největší peníze je, je druhý nejlevnější víno na vinném blízku. A oni to teď vyvrátili, zjistili, že to tak není, že to není pravda, ale potvrdili to, co, to, co víme samozřejmě už dlouho uh, o, o vinných jízdcích. A sice, že nejhorší hodnotu uh, vždycky jsou, nebo získáte, když si objednáte vína z toho, z toho středu, kde jsou nejhorší marže, často až 300%. Ta vína jsou to zpravidla laciná vína ale protože lidi třeba nech, jsou tak, takzvané psychologické hranice bolesti, třeba kolem pětistovky, 750 korun tisícovka, které už jsou vždycky na lidi působí most, takže si objednávají víno pod tou cenou a středně drahý vína jsou vždycky na lísku úplně ta, ta s nejvyšší marží. Takže buď si klidně objednávejte ta nejlepší, anebo už se trošku plácněte přes kapsu a objednejte si dražší víno, protože se vám to zkrátka vyplatí. Tak. Jan Š... je 50 korun dalších. Co jste říkal na Kocába? E, myslíte jeho, jeho kandidaturu na prezidenta, že už je téměř rozhodnutý, že to oznámí? No, e, on, už to, on už to sliboval tuším, na podzim 2019. Něm to vždycky bouchne, když on cítí nějaký, historický nebo dějný milník, jak ono říká, tak najednou cítí potřebu kandidovat na prezidenta. On samozřejmě nemá žádnou šanci, protože on by mohl získat nějakou podporu v Praze, ale volby se dávno rozhodují mimo velká města u nás, to se změnilo. A hlavně Vrbětice nejsou dějný milník Česka, to opravdu ne. Je to možná, je to možná průšvih, ale rozhodně to není dějný milník takže Kocáp, ano, já myslím, že, já myslím, že si to zkusí tu kandidaturu a, a bude to... A konečně, zase, konečně zjistí a, a sám, si, sám, si, dokáže, jakou má mezi lidmi oblibu. Jiří Pešík, 50 korun, děkuju. A Jan Šubert, tovku posíláte, díky. Myslíte si, že tato politická situace, jaká je u nás nyní, přiláká více lidí k volebním urnám, než do posud? volební účast je poslední dobou dost tristní. Já doufám, že jo. já doufám, že prostě je to, je, důležitý to je znak demokracie, že funguje, když co nejvíc lidí volí, takže ať už volíte kohokoliv, běžte volit a, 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 rozdejte prostě, máte šanci zvolit, zvolit nebo změnit, změnit politickou situaci podle svých vlastních preferencí politických, to je přeci skvělý právo, takže já doufám, já doufám, že, že, to lidi, že to lidi natáhne k volebním a že si, že si zhodnotí, jak, jak, kteří politici a strany, co jim přinesli, jak se prezentují, jaké mají lídry a co, co pro ně udělali v, v, posledním volebním období. Milan Lepeška, 210 korun, děkuju. Co říkáte na uctění památky všem padlým na Olšanech? Nějaký šílenec za mikrofonem vyřvával, že rudá armáda nikdy nikoho neosvobodila, neosvobodila. Přidalo se pár podobných, kteří křičeli hanba těm, kdo památku uctili. Divná doba. Ano, divná doba to je. Je to divná doba, protože různě se snažíme přepisovat dějiny podle vlastních politických preferencí, což je nesmysl. Za, za komunistů prostě jsme vymazali celý západ a, a to, že nás osvobodili američani, teď se snaží, nebo někteří lidé se snaží vymazat prostě účast a, a, a podíl rudé armády na, na osvobození Československa, je to celý nesmyslný. Ani nejsem příznivcem toho kácet, kácet sochy a nejen, nejen různých vojevůců nebo generálů. Jan Mokrý Lukáši, tady mi to příšerně skáká nějak, ale já Mokrý dvakrát, ne, jednou 50 australských dolarů. Já vás zdravím k protinožcům do Austrálie. Věrný divák, jsem rád, že se díváte i dneska. Mám to k nejbližší volební místnosti 1000 tis, tis, kilometrů. Letos si to ujít, ale nenechám. Pronajímám autobus a demobloku se to líbit nebude. To se mi líbí, super, že ujedete 1000 kiláků, abyste odvolil. Uh, máte můj obdiv a úctu, a, a, a vy všichni ostatní si vemte příklad z pana Mokrýho, že pojede volit tisíc kilometrů. Ať už bude volit kohokoliv, je to, je to, je to super věc. Je to určitě akt uh, účasti účasti na, na politickým dění tady a na, na, demo, na fungování naší demokracie. Takže já vás zdravím a je to super, že to píšete. Petr Turecký, 100 korun, děkuji vám. Na video s marketo v růžovém se raději nedívejte, asi byste po zhlédnutí lahev, myslím, vychladil. Máte pravdu, děkuji vám všem, že mi, sem, že mi video s růžovou Market neposíláte, velmi si toho cením. Tak, já jsem vám slíbil, já jsem vám slíbil pravdu o covidu. Je, máme tady k tomu krátký video a je to moc zajímavý. Lukáši, prosím tě o video s rozhovorem s Andrem Babišem. Za ten celý čas, prosím vás, neznám jediného epidemiologa, který by byl něco předpověděl přesně. Tohle, to je, tohle to je strašně důležitá a trefná pravda o covidu, kterou mimochodem musím k Savorovi pochválit to, to interview s premiérem. Něco se dozvíte o tom člověku, ať už něco, co jste chtěli slyšet a co se vám možná líbí, nebo co jste nechtěli slyšet a co se vám nelíbí. To už je jedno, v obojí je dobře, ale to se dozvíte, když daného hosta, a nemusí to být politik, v rozhovoru, kam si ho pozvete, necháte říct i víc než dvě věty, a ne jako v televizích, kde sotva se nadechne k tomu, aby něco řekl daný politik a už mu skáčou do řeči, takže vlastně ty hosty si tam nemusí zvát, je to o těch moderátorech a ne o hostech, tak já bych byl proto, ať to rovnou zruší ty hosty a můžou dělat rozhovory sami se sebou. Ale zpátky k těm epidemiologům, to je skutečně pravda a je to, je to trefný. Víte, že už rok si užíváme to, že v podstatě epidemiologové tady usilují a bojují o mediální slávu, takže vždycky, když řekne jeden něco, tak máte minimálně jednoho dalšího, který řekne, který řekne pravý opak. Oni jsou vlastně ještě horší šarlatáni, se ukázali, než ekonomové. Samozřejmě nikoho nikdy nezaskočí vývoj ekonomiky tak, jako ekonomi, to už patří jako k jejich nadání, a, ale nechávají si za to platit uh, velké peníze. Uh, já myslím, že epidemiologové berou méně než ekonomové, ale ukázali se jako podobní šarlatáni. Důsledkem toho jejich šarlatánství a to, že se, že se dohadují non v médiích a negují jeden druhýho, je to, že nikdo už nevěří ničemu, u nás to vidíme. Uh, a teď si Tolik populární a oblíbený plukovník Primula, tak ten ještě před rokem zavíral hranice na dva roky, já si to moc dobře pamatuju. No a teď patří mezi zastánce a řík, co nejrychlejšího rozvolňování a říká, otvírejte, otvírejte, zahrádky, restaurací a podobně, paráda. Dokonce teď změnil názor na Sputnik, jak řek. Takže, takže bohužel Andrej Babiš má v tomhle pravdu, že věřit už nemůžeme, pokud jde o epidemiologii, asi nikomu. A myslím si, že pro situaci v Česku je to samozřejmě neštěst, neštěstí. A že se to ukázalo jako neštěstí i ještě před několika měsíci, kdy ta pandemie tady skutečně byla v krit, způsobila kritický stav. A spousta lidí prostě tomu pořád nechtěla nějak věřit, ať už COVIDu nebo, nebo hlavně, hlavně těm op, protipandemickým opatřením. A to, za to samozřejmě můžou i epidemiologové, ale i my novináři a média, že vždycky, když nějaký vládní epidemiolog náhodou něco řekl a vysvětloval nějaké restrikce a opatření, tak okamžitě pozvali nebo dali slovo někomu, kdo řekl, ale dítě to nesmysl. Tak, Marek Šafránek, 69 korun, hezký večer všem milovníkům koní. E já, já, vám, já, myslím, že koně máme asi rádi všichni a děkuji vám za 69 korun. Já dokonce, já uh, byl nedaleko, nedaleko známého Ksavrovského hřebčína, kde se, kde se chovají závodní koně, takže uh, koně asi máme všichni rádi na tom se shodném. Jsem rád, že vy jste milovní koní, určitě ušlechtilý zvířata. Věra 89.17. Bez koruny 130 korun posíláte díky. Obdivuji pana Hamáčka i Babiše, že ustojí to, že jsou lovná zvěř, demožumpy. Musí to být na psychiku jejich rodin šílené. Je to hnus, co média vytváří. Máte pravdu, musím říct bohužel, že u nás se média poslední dobou, jak už jsem řekl na začátku, evidentně zbláznila, a přestala přestala platit nějaká aspoň základní soudnost a příčetnost, že tady máme jak vládu, tak opozici a že si pozornost mediální zaslouží jak vláda, tak opozice. Vláda samozřejmě tradičně vždycky větší, protože je zodpovědná za věci, takže logicky e, se těší větší mediální pozornosti. To ale neznamená, že e, opozici poštěstíme a že jí darujeme e, prostě totální blackout naší pozornosti a staneme se jejími PRisty. A to se nám tady bohužel přihodilo, takže máte, máte pravdu. Jiří Majku 100 korun děkuju vám. Skvělý večer jako vždy, jen houš a větší kapky. Pan holče držte se, bojím se, že po vás, že vás, že po vás brzy půjdou jako po Xaverovi, ale my vás žádnou žádno nedáme, jsou nás totiž miliony. To jsem rád, <laughs> to jsem rád. My se, my se samozřejmě, nikdo z nás se nedá. My si samozřejmě ani nemyslíme, že jsme neomilní jako uh, Janek Kroupa, to je jeho výsada a talent, ale uh, pořád aspoň uh, se snažíme zachovat si rozum a příčetnost. Takže děkuji vám, jsem rád, že se, že se díváte a jsem rád, že za námi stojí miliony. Lukáši, doufám, že, že jsou donejty všechny administrovaný, protože televize s donatama zhasla. Luboš Jandáno, 200 korun. Děkuju vám. Vidíte, já vždycky na někoho zapomenu, ještě, že tady mám asistenci. Vždy, když se objeví nějaká reportáž proti vládě na seznamu nebo v ČT, tak za pár minut stojí Fiala Pekarová Jurečka na značkách před novináři. Nevíte, jestli spolu nezdílí i společnou domácnost? Nevím, ale ta, ta kauza, já už nechci říkat kauza vrbětice, ale kau, nebo kauza hamáček, ale kauza kroupa možná tím směrem ukazuje. Takže můžete mít pravdu Luděk rozehnal 50 korun, děkuji vám. Jestli spousta novinářů zaslouží kritiku, tak Janek zaslouží doživotní zákaz přístupu k PC a psacím potřebám. Ano, já jsem to tady už říkal, že nejspíš potřebujeme lex kroupa, aby jsme prostě ošetřili jednoho člověka a úplně se tady e, z toho nezbláznili a ne do voleb. E, on, už, on už přežil několik voleb a. a ty kauzy jeho jsou ať už před volbama nebo po volbách, jemu nic nestojí v cestě, jemu je to všechno jedno. On je jak Jurečka, Jurečka jede v traktoru dál a Janek Kroupa jede dál v těch svých kauzách a od posleších a já nevím čím vším, v, čem, v čím všem, takže ano, asi, asi už bude na čase se uh, nějak o Janka Kroupu postarat. Milan Štajbrk posílá 100 korun. Já vás zdravím, už jsem si říkal, co je s vámi. Jsem rád, že se díváte, vím, že jste, vím, že jste, vím, že jste pravidelný divák. Děkuji vám, nemáte otázku. Stejně tak Zdeněk Nekola, 135 korun. Děkuji, díky za super komentáře. Jsem rád, že, že vás to baví. A tf, i Tomáš, 50 korun, díky. Od asi padnou věkové kategorie na očkování a registr se otevře všem na 16 let. Jdete do toho, mistře? Samozřejmě, že jdu do očkování, nejsem tmář a chci, mít, chci, chci dál zase normálně žít, jak jsme byli všichni zvyklí. Chci cestovat, chci chodit do restaurací, chci chodit mezi lidi a, a k tomu prostě evidentně směřujeme ke covid pasům, které nám tyhle věci ulehčí aspoň no, při nejmenším nějakou dobu asi bude i další, protože covid stejně jako chřipka nebo rýma nejspíš nezmizí. Nikdo neví ani, jak, jak dlouhou mají účinnost ty současné vakcíny. Víte, že už se mluví o tom, že se budeme muset přeočkovávat možná po roce nebo po jaké době. Takže covid pasy možná hned taky nezmizí. Takže samozřejmě, že jdu do očkování, když Maria očkování, buďme rádi, že, že se ty, ty vakcíny podařilo vyvinout tak rychle, je to je důkazem super, naší super vyspělosti vědecký a že se s tím takhle rychle dokážeme vypořádat. To je možná málo kdo čekal, že to bude takhle rychle a, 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 těch vakcín už je naštěstí tolik, byť nejen u nás, samozřejmě bychom jich asi užili víc v současnosti, ale myslím těch, těch druhů a těch firem, které je dokázali vyvinout, takže jasně, že jdu do očkování a Myslím, že by, že by do toho měl jít v podstatě každý, nevím, nevím, čeho se bát, ale zdravím vás. Tak tím doufám, že jsou, že jsou donaty odbavený všechny. A Petr Gros, 100, ko, 100 dánských korun, to, to je podle mě už třetí donate. Moc vám děkuju. Vidím tady ještě další a e, roušky, dezinfekce a všechno ostatní a zejména očkování je důležité pro ostatní. Máme e, zákaznici, která si zaplatila dopředu a nechce pokračovat, když bude ona očkovaná, aby nás neohrozila. E, asi tak, vidíte, tohle to je t... je skvělý, skvělý přístup. Jasně, že očkování je důležitý pro všechny, e, takže já ho můžu jenom prostě podporovat protože čím víc a čím dřív se všichni naočkujeme, tak tím, tím rychleji se, se, zbavíme všech těch restrikcí a vrátíme se k normálnímu životu. Taxikářka Jana 200 korun posílá zdravím vás a děkuju. Na dobrou věc, já už jsem naočkovaná Pfizerem. Tak to vidíte, já vám gratuluju, já ještě ne, ale věřím, věřím že, že budu brzy. Tak to si myslím, že je všechno. Už, už tady dokonce, už tady dokonce mám znamení, že je to všechno. Já vám samozřejmě všem děkuju, že jste se dneska dívali. Děkuju vám za všechny donaty. Vidíte, že i, i s Jankem Kroupou nakonec si můžeme užít legraci. Já myslím, že se tím nesmíme moc stresovat, co, se, co znovu způsobil. A že se na to musíme podívat s nadhledem a kolem Janka Kroupy se naše životy přeci netočí. Znovu proto všechny vyzývám, běžte volit a za týden samozřejmě tady budu sedět v 9 znovu jako každou středu a moc se na vás těším a mějte se co nejlíp.